Vysypal jsem všechno. Ty kamínky, proč to máš kamínky? Aby se do toho dali zapichovat ty štětce. Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a dneska je to video s Márou. Čus. Je to video, který není úplně originální, ale přesto vás baví a psali jste si o něj a je to My boyfriend does my makeup, nebo můj přítel mě líčí, maluje a tak dále. Jak se na to cítíš? No, opravdu nic moc. No takhle, Mára častokrát sleduje, když se maluju, nebo častokrát se maluju před ním. Takže si myslím, že to musí mít už nějak tak zmáknutý. Nicméně, užijte si video a když tak si mě teďka ještě prohlédněte, dokud vypadám tak nějak normálně. Já nevím, s čím mám začít. Mě vidíš každý den, co malu. No jasně, mě to sleduju do rukem. Já nevím, co je tohle třeba, ta těnka. Hezký. První bude báze pod make-up, lidi. Tak, to bude určitě... Já jsem tak rád, že nejsem ženská. Je to velký, ti bude. Já mám velkou. Velký, jo. Mm. Zkus si to přeci. Aha, hodí ho do mě těho získrášující make-up. Bude ono určitě. Kozička pod make-up, no. Když vezmu to bude ty, to nechci. Pak bude těnka. Co teďka mi řekneš, budeš dělat? Teďka ti dám make-up. Já mi s ním pořádám paštiku. Ježiš, proč se tak leskne? Proč se tak leskne? Pane bože, to je hrozný. No tak od toho je pak další produkt, ne? Jako puder. A. Tak ne. Podle jejího obličeje to není ono. No. Třeba tuhle. To podle mě nemáš moc ráda. Ale... Tak, co ti dám? Že jsem devil, ti dám. Oni jsou docela hodně pigmentovaný, lásky. Jo? Ono poznáš. Aspoň po tomhle videu budeš to. Aspoň po tomhle videu budeš obdivovat, když si udělám hezký make-up, jak ti štíte. Aha, jasně. No jasně. Stačí fakt, když to jim jenom ťupneš. Já jsem si jsou fakt pigmentovaný docela. Já myslím, že si nevím, jak se to jako sundala. Korektor je co, ty vole? Tohle bude korektor, podle mě. Tak. Už to tam není. A snaž se, víš, jaký tvar si dělám. Ale tam došla tuha. Tuha? Tuha. To je tvojí. Tak to, au, jo. Tak to jsem nevěděl, že to budeš taková tragédie, ježiš. Teď jsi říkal, že to bude špatný. O můj bože. Co je to problém? Já už to nechci předělat, takže to takhle pomůže. A teď musíš být pyšný na to, co jsi utvořil. Nejsem na to pyšný. Yeah, ne. Ne. Ne.
Dej teda hru. Ne, já se bojím. Co dám? Obloči ti jenom. Do it. Co je gala obloči? To je strašný, jako, ale ty aspoň víš, co je? Tak já mám vědět, co je. Prostě. Tak já mám vědět, jak vypadám. Pane, bože. Už jsem ho našel, podle mě tohle bude gel na obočí. A víš, co ten gel dělá? Ne, nevím, absolutně nemám páru. Dělám ti teďka těnku. To se líbí. Konturka bude to. Proč to má jenom barvu? Ale můžu tam pak nechat jenom takhle. Kordulku. Ty jsi nám. Tak, co nám chybí? Tady pohled. Už se lesknu. Jo, jo. Už se třpětím. Strašně moc. Je mi devět. Jenom bych vám ráda ukázala, to je ta paletka s tím rozesňovačem. Prosím vás, řekněte mi, že byste na první pohled viděli, co je rozjasňovač. Je to tady poměrně velký, ještě nám napsáno The Glow. Aha. Ale ne, my vezmeme ty nejtmavší večerní stíny a dáme si jako rozjasňovač. Rozumím. Vypadáš, jak když máš nějakou nemoc. Jako fakt? Jo, trošku. Teče si káče za princeznou. No, teče si taková teďka princeznou skáče v něj. Ježiši Kriste. Ty vole, co ty linky? Ale jako tohle je zajímavý, to je taková trošku mořská pana, že jo? No já jsem s tebe udělal takovou trošku. Ta pusa tak jako barva hezká. Jo, akorát ne moc jako vychytaná. No, ale jako hezká. Tak ti děkuju. Nemáš zač? Jdeme na mě? Jo, jdem. Takže tohle je vše pro dnešní video, já doufám, že se vám líbilo, pokud se vám look, který vytvořil Mára, líbil, tak nezapomeňte dát like, prosím vás, dejte tam like, i kdyby se vám nelíbil, ať ví, že ta snaha se vyplatila. To bylo dobrý, já si myslím, že tam nebyl ten zlý. Upřímně, to odličování byl horor, já jsem vypotřeboval všechny svý tamponky, odličovače a mám úplně rozedřený ksicht. No to nevadí. Napište nám třeba, jaký další společný video... Video? Viděl. A mějte se krásně, nezapomeňte na odběr, to už jsem měla říkat. Třeba nějaký čínský video. Čínský video. Čínský video, jak se domlouváme třeba. Mějte se krásně a vidíme se u dalšího videa. Ahoj.